Adventní události v Hrobčicích zpestřily také obvyklé vánoční dílničky. Na obecním úřadě se sešly děti a jejich rodiče i prarodiče a spolu s rádkyněmi z Bílinského domu dětí a mládeže tvořili a vyráběli. Pod jejich rukama vznikaly svícny, ozdoby, obálky, zdobené mukovské perníčky a všechno směřovalo k navození té pravé vánoční atmosféry. Tradiční akce přilákala hned několik desítek dětí a tvůrčí činnost si vesměs užívali. Svou tvořivost pochopitelně předváděly také maminky. Používala jsem větve a tam byly různé ozdoby, tak tavnou pistolí jsem je přidělala. A tady na květináč jsem ještě dala takový stromečky samolepicí. Oni si děti vybírají barvy sami a ty vzorky a já jim to akorát pomůžu lepit. Své výtvory si účastníci dílniček mohli vzít na ozdobu svých domovů, které už jsou vesměs vánočně nazdobené, takže každý další prvek přijde vhod. My máme radost z toho, že se lidé scházejí a adventní čas je předurčen vlastně ke scházení lidí, k tomu, aby se lidé lépe poznali. Proto to rádi podporujeme a máme radost z toho, když lidé přijdou a vyrobí si něco hezkého. Vánoční dílničky v Hrobčicích tak byly dalším bodem bohatého adventního programu. Vánoce se zkrátka blíží a díky novým výtvorům budou ještě hezčí.